Dobrý den, vítám vás u další lekce z programu Hrajte si cvičení. Cvičení je určeno nejen pro maminky, které tráví čas se svým děťátkem a zároveň mají chuť udělat něco pro sebe. Dneska budu cvičit s malým Vendou. Vendovi je 8 měsíců, takže nebude cvičit úplně přímo se mnou, ale položím si ho tady na podložku. Uděláme haj. Uděláme haj. Zaměříme se na posílení horní poloviny těla, posílíme svaly paží a dále budeme posilovat střed těla. Začneme ve vzporu na rukách, v dámském kliku. Dlaně máme pod rameny, tělo máme v jedné ose a hlava je v prodloužení páteře. Půjdeme pomalu dolů, lokty se budeme snažit držet u těla. A jdeme pomalu dolů k miminku na tři doby. Raz, dva, tři, Vendo. A zpátky nahoru. A raz, dva, tři dolů. A raz, dva, tři nahoru. A ještě jednou. Raz, dva, tři. A nahoru, dva a tři. Kam ty se točíš? Ještě pojď, ještě jdeme. Ještě jdeme, maminka, jednou. Raz, dva, tři. A nahoru, dva, tři. Nahoru vždycky vydechujeme a pupík přitahujeme k páteři. Nepropadáme se v bedrech, držíme hezky zpevněný střed těla. Zkusíme to ještě jednou. Raz, dva, tři dolů. Raz, dva a tři nahoru. Vždycky jdeme jenom tak nízko, abychom se zvládli vrátit zpátky nahoru. Tak, nyní přejdeme do širšího vzporu. Ruce dáme na větší šířku ramen a půjdeme znova v dámském kliku dolů a nahoru. Takže jdeme dolů a nahoru výdech. Lokty tentokrát tlačíme od těla, posilujeme prsní svaly. Dolů, dva, tři a nahoru, dva, tři. Dolů, kuk na Vendu, nahoru, dva, tři. Ještě jednou dolů a krátká výdrž dole. A nahoru na tři doby. Tak, vydechneme. Podívej, tady máme motorku. Hned si ruce protáhneme. Dáme paži hezky před tělo. Přitáhneme loket. Kontrolujeme prostor mezi ramenem a uchem. Ramena stahujeme dolů. Dáme paži ze zhora. Loket přitlačíme, dlaní se dotkneme až mezi lopatky. A vyměníme druhou ruku. A paž ze zhora, dlaň mezi lopatky, zatlačíme na loket. Protáhneme i zádové svaly, ramena. Protáhneme ještě prsní sval, takže se ze široka roztáhneme ruce. Kuk a snažíme se jedno a druhé rameno přitlačit k zemi. Kuku, veníku. Nahoru a druhá paže. A povolíme. Tak, kde je ta motorka? Kde je ta motorka? Teď se zaměříme na střed těla a hluboký stabilizační systém. Jsme ve vzporu na kolenou. Dlaně máme pod rameny, kolena pod kyčlemi. Špičky nohou opřeme o zem. S nádechem přitáhneme pupík k páteři. Výdech, znova nádech. A s výdechem zvedneme kolena malinko nad zem. A držíme. Ramena stahujeme od uší dolů. Pupík přitahujeme k páteři. Pravidelně dýcháme. Ještě čtyři, tři, dva a povolíme. Uvolníme. Znova nádech s výdechem. Pupík nezapomínáme přitáhnout k páteři. Výdech a s výdechem zvedneme kolena. Malinko nad zem. Stačí 1-2 cm. Pas.
Držíme pupík přitažený krásně k páteři, zpevněný střed těla. Povolíme kolena na zem. Pojď ještě podlíst, Adámku, pojď. Pojď ještě podlez jednou, jo? Tady, no. Nádech. A do třetice s výdechem zvedneme kolena nad zem a držíme. Ples. Leze, leze, po železe, nedá pokoj, až tam vleze. A držíme, dokud miminko nepodleze. Poles, poles. Tak, a povolíme. Nyní se protáhneme a zároveň posílíme svaly kolem páteře. Takže protáhneme nohu a opačnou ruku. Dbáme na rovnoměrné rozložení váhy na ruku, která je opřená o zem, a koleno. Ty dáš Vendovi dudlíček. Děkuju. Tak máme krásně rovnou páteř, hlava je v prodloužení páteře, jak by nás někdo za culík tahal dopředu. Vytáhneme se co nejdál a pomalu povolíme. Vyměníme ruku i nohu. A protáhneme. Nohu máme tak pevnou, že se děťátko může opřít a noha se ani nepohne. Máme krásně zpevněné svaly kolem páteře, střed těla, pupík přitažený k páteři. Povolíme, ještě jednou vyměníme. Nezapomínáme pravidelně dýchat. Špatorku. A na opačnou nohu a ruku. Hopla. A povolíme. Opřeme se zase o ruce, tentokrát v pánském kliku. Pojď, bum bum, bum bum, tak, bum bum uděláme, bum bum. Krásně zpevníme celé tělo, ruce jsou zase opřené pod rameny a jdeme nohama od sebe k sobě. Od sebe, až miminko podleze, zpátky k sobě. Od sebe a k sobě. Od sebe a k sobě. A Adámek leze, leze, po železe, nedá pokoj, až tam vleze. Kuk. Bu, bu, bu. Kuk. A ještě zkusíme čtyřikrát. Třikrát. Dvakrát. Pojď ještě podles. Jednou. A naposledy. Výborně. Dá, položíme kolena na zem, necháme bedra propadnout dolů a povolíme. Tak, kromě přímého břišního svalu zaposilujeme ještě šikmé břišní svaly, a to tak, že se opřeme o předloktí, tentokrát ze strany. Bum, bum, bum. Horní noha je vepředu, spodní noha vzadu a budeme jenom držet. Znovu kontrolujeme prostor mezi ramenem a uchem, rameno stahujeme dolů a odtlačujeme se od země směrem nahoru. Pánev bok se snažíme držet co nejvýš. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Tak, pokud se děťátko rozhodne v tuto chvíli cvičit s vámi, je to výdrž se zátěží. Tak, povolíme. O, děkuju. Mňam, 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 děkuju. Otočíme se na druhou stranu. Zase se opřeme o předloktí. Nohy natáhneme, bum, bum, bum. A bok a páne se snažíme zvednout co nejvýš.
Pokud je tato varianta pro vás příliš obtížná, spodní nohu můžete opřít o koleno. Horní noha zůstává natažená. Pum, pum, pum. Držíme zpevněné bříško, zpevněné hýždě. Kuk. Pum, pum, pum. Pum, pum, pum. Bum, taky udělej. Bum, bum, bum. Tak a povolíme. Někdy je cvičení s dětmi opravdu náročné. Přeju vám krásný den.